Čau, Viktoriáni. Vítejte u sledování dalšího viktoriánského speciálu před domácím odvetným zápasem Ligy mistrů proti Bayernu Mnichov. Vítáme vás tady. I dneska jsme si pro vás připravili speciální hosty. Pozvali jsme je sem do krásných prostor Trophy VIPu hned vedle Dusan Areny. A ještě předtím, než se na ně dostaneme, můžeme si připomenout zápas na Bayernu v Allianz Aréně, který jsme hráli před pár dny. Jdeme na to! Viktoriáni, už jsme tady v centru Mnichova, kam jsme vyrazili za našimi fanoušky, kterých se sem na dnešní zápas chystá několik tisíc. Pojďme se podívat na to, jak vidí dnešní zápas. 0-4, vyhrajem. 2-1, klasický výsledek. 3-0, pro nás samozřejmě, pro nás. Tak dneska to vidím na 2-1 pro nás, pro Viktorku. Jsme zpátky, respektive všichni vítejte u druhého speciálního vydání v rámci Ligy mistrů. My tady máme prvního hosta a je to host s velkým H, je to legenda s velkým L. Je tady s námi legenda FC Viktorie Plzeň Ivan Bican. Ivane, ahoj, vítej. Ahoj. Jsem rád, že jsi dorazil. Ivane, vítej mezi námi. Ahoj. A zápas v Allianz Aréně, teďkom výsledkově se nám to nepovedlo, nicméně zápas na Bayernu se taky zapíše zlatým písmem do kronik Viktorky Plzeň. Byl jsi na zápase, užil jsi to, jaký to pro tebe bylo? Byl jsem na zápase, sdílel jsem ho jako hodně plzeňských fandů, kterých tam bylo opravdu požehnaně, ale jestli se mi líbil nebo nelíbil, tak moc spokojenosti nebylo, ten výsledek bylo. Byl. Tečka. Byl. Ale na jednu stranu možná jenom jedna taková malá vnitřní spokojenost u tebe by být mohla, protože Ivan Bican je skutečnou legendou FC Viktorie Plzeň a zároveň je to nejlepší střelec v historii plzeňské Viktorky proti Bayernu Mnichov. Ještě nikdo z našich hráčů ho nikdy nepřekonal. Takže alespoň jsem odjížděl s pocitem vlastního rekordu. To je hezký, ale radši dokonce jsem někomu tam navrhoval, že by mohli dát dva góly, aby se už zbavil toho prvenství, který mi už 50 let náleží. Jako. My jsme hráli s Bayernem poprvé v září roku 1971, ty jsi u všech těchto zápasů byl. A jaký si neseš do dneška vzpomínky, muselo to být něco neskutečného? No, bylo to hezký a člověk na to rád vzpomíná, protože jsou takové vzpomínky, že třeba jsme šli na oběd a byli jsme na té televizní věži během té jedné hodiny, co jsme byli na obědě, tak se ta věž otočila o 360 stupňů. Viděli jsme, já nevím, fabriku BMW a dá se říct celý Mnichov během té jedné hodiny. Bylo to, i tehdy to bylo kouzelný. My jsme s Pelným řešili,
Jak jste tam jeli? Normálně autobus nebo autama? Jak probíhala cesta z Plzně do Mnichova? No, jako teďka autobusem. Sice byly takový horší autobusy, no. Ale měli, zase jsme měli zpestření, který vy byste mohli, jako vy mladší generace, závidět, protože když jsme se pak vraceli z toho Mnichova, tak nás celníci na hraničním přechodu v Železné Rudě prohlíželi a to bylo dost takový alarmující. Je to doba, kterou dnešní mládež si nedokáže představit, čím vším jste si museli jako určitě projít na cestě zpátky, na cestě tam, ale stejně, jak o vás bylo vlastně postaráno jako o hráče, protože dneska v dnešní době tak hráči mají skvělý komfort, na všem jsou připravený. No tak určitě takový komfort, jako mají ty dneska ty kluci, tak to jsme neměli, protože už jenom to, že dnešní manšaft má 4 fyzioterapeuty, já nevím, 3 doktory, samozřejmě na ten zápas jezdí jenom jeden doktor třeba, ale my měli jednoho maséra, dva trenéry, trenéra brankářů a hlavního trenéra. No ten komfort nebyl takový, ale prostě byla taková doba, takže jsme se tomu podřídili. Ale jak správně říkáš, tak určitě by dneska ty mladí koukali, že by mohli vypadnout oči. My jsme v minulém díle třeba s Honzou Sýkorou řešili, že vlastně se teď Viktorka kluci hrajou proti nejlepším hráčům planety. I vy proti Bayernu jste si užili, proti nám tady v Plzni běhal Beckenbauer, Uli Hennes nebo Miller. A jaký to bylo postavit se, protože už tenkrát to byly neskutečný persony, všichni tyhle hráči. No to byly persony, to byli reprezentanti, všichni. I už tehdy ten Bayern měl možná, nevím, 4-5 reprezentantů, ještě Schwarzenberg asi, Roth nějaký, myslím, že tam byl. Nevím, no, ale no, dá se říct, že my jsme tehdy jako spadli z první ligy do druhé, jo, takže jsme hráli druholigový mužstvo proti Bayernu, který byl mistr světa. Hustý. Pro naše hráče současná Liga mistrů a vlastně každý zápas v Lize mistrů tak je ohromnou zkušeností, inspirací a motivací a zároveň i splněným snem. Byl i pro tebe tohle v tvém věku splněný sen fotbalové kariéry? No, mám-li být upřímný, tak asi ani ne, protože třeba jsme si, možná je to domýšlivost, ale jsem si říkal, no tak třeba za rok budeme hrát zase a dostaneme se zase ven. Pro nás to bylo, že jsme se dostali vlastně za hranice do západního světa. No. Ivane, před námi je domácí zápas s Bayernem. Co by si klukům popřál do toho domácího zápasu tady v Dusan Areně? A možná i poradil vlastně jako střelec. No, to by, kdyby to šlo, tak bych poradil hodně, no, ale bohužel ten soupeř je asi nad naše možnosti nebo nad možnosti dnešního manšaftu. Dá se říct, že prostě, když by si zanechali, já nevím, polovinu těch vzpomínek, tak budou ze všech kluků možná budou velmi dobří ty ligoví fotbalisti. OK, tak jo, Ivane, my ti moc děkujeme za to, že jsi dorazil. Přejeme hlavně zdravíčko a my za chvilku si představíme dalšího hosta. Děkujeme. Není zač. Před malou chvilkou jsme byli v roce 1971 a teď jdeme do roku 2013. Zápas proti Bayernu Mnichov, který zažil náš další host, legenda plzeňské Viktorky číslo 2, Radim Řezník. Radime, ahoj. Ahoj. Ahoj, Radime. Čau. Díky, že jsi dorazil. Díky taky. Radime, ty jsi tenhle ten poslední zápas, který byl před pár dny, strávil na lavičce plzeňské Viktorky, na rozdíl od těch zápasů v roce 2013. Jaký to bylo vrátit se znovu po 9 letech do Allianz Arény? Tak určitě to bylo hezký, protože takové zápasy se nehrajou jak Bundeslize každý týden. A zase pro český fotbal a hlavně pro Plzeň bylo super, že jsme se tam prostě probojovali a dostali znova Bayern Mnichov, takže já jsem klukům jenom záviděl. Domácí odveta, jak tenkrát v roce 2013 vyšla líp výsledkově než ten úvodní zápas. Co říct klukům, aby to dopadlo podobně nebo ještě líp? Ještě líp, je to tak, prohrali jsme 1-0. Samozřejmě, že vždycky ty zápasy asi, nebo v tady těchto soutěžích s tady těma týmama je v uvozovkách asi lepší, nebo doufat, že uhrajeme něco doma, než
u nich, kde žene teďkom třeba 75 tisíc lidí, na Barceloně bylo méně sice, nebo ale jako vleze se 99, tak určitě je to lepší, ale asi se vyvarovat prostě nějakých těch chyb, co se udělali, ale jak už to trenér říkal, ono je to strašně těžký, protože tyhle ty prostě manšafty jsou nejlepší v Evropě a na světě a mají tyhle ty hráče, takže ta konfrontace s nima je neskutečná a všichni se prostě učí od toho, jak ty hráči jsou dobrý a je to strašně těžký, ale je to fotbal, je to sport a bude vyprodáno, tak doufujeme, že určitě to bude lepší výsledek než teďkom v Německu. Dá se vůbec porovnat tým Bayernu Mnichov 2013 a teď 2022? Tak já si myslím, že oni ty hráče asi takhle vytipovali, to sami si myslím, že je Barcelona, že vždycky ty hráče měli, ať už to bylo v tom roce 2013, jsme měli na krajích Robena s Riberym, tak teď je to Mané Sané, nebo se tam točí Gnabry a tady tyhle ty hráči. Takže ono to je v podstatě podle mě jakoby podobný ty typy hráčů a jsou prostě výborný, tak každý to viděl a jede na jednoho a prostě to myšlení a ty hráči jsou prostě jinde. V tom domácím zápase říkal jsi, že se dá čekat, že jako tady víc potrápíme. A jak moc důležitým faktorem jsou fanoušci v Dusan Areně? Tak ono to je vždycky, jestli to je teď, nechci říct Liga mistrů, na každý a je ligový zápas. Jsme rádi, že tady ty lidi přijdou a je tady plný stadion a určitě se hraje před plným stadionem, než vozovka, jak byl covid, tak to bylo spíš tréninkový tempo nebo takovýhle. Takže plno bude, což je super a říkám, doufujeme, že nás poženou. V tom roce 2013, kdy jsi hrál tady doma proti Bayernu Mnichov, je něco z tvýho vlastního pohledu hráče na hřišti, co si vybavíš? Moment, který se ti podařil, nebo naopak, když jsi někoho nemohl dohnat? Asi takhle, tady asi ne. Ono už to bylo, včera mi to video posílal Limba. Kam vlastně, teď nevím, jestli to byla 4 nebo na 5-0, teď byl hál, ale vlastně ten Ribery mě tam trošku voloupal a byl trošku rychlejší a zakončil, takže tenhle ten moment. To si vždycky bude pamatovat Limba a ostatní spoluhráči, kteří ti to budou připomínat. To si pamatuju, takže kluci si trošku udělali srandu, ale zase říkám, je to zážitek na celý život a nikdo mi tohle to neveme. To je pravda. Hezky, výborně řečený. Radíme, moc děkujeme, že jsi dorazil. Děkuju. Děkujeme za tvý vzpomínky a budeme doufat, že se co nejdřív objeví zase zpátky na hřišti a ne na lavičce. Děkuju. Radim Řezník. Ahoj. Naším posledním hostem je jeden z nejčerstvějších přírůstků do naší viktoriánské rodiny, Hradečák Adam Vlkanová. Adame, vítej jak v Plzni, ahoj. Tak i tady u nás. Adame, vítej, ahoj. Ahoj. Tak Adame, já nevím, jak to vzít, jako asi v rychlosti postupně. Jaká byla cesta z Hradce sem do Plzně, co se ti honilo hlavou? Tak bylo to hodně rychlý, vlastně se to seběhlo během pár dnů a už jsem jenom čekal, jak se Hradec rozhoupe, jestli mě sem pustí nebo ne, a rychle jsem vyrazil sem, abych mohl hnedka druhý den hrát za Plzeň a jsem strašně rád, že i ten první zápas vyšel, jo, ale hráli jsme. Vyšel jako, že jsem po 30 vteřinách asistence, takže jako dobrý. Snažil se zdržet v klidu nebo si jako kousal si z nechty, když, jako než se to celý jako dodělalo? Já už jsem tomu věřil, ale po té době, co jsem čekal, abych se z Hradce dostal, tak určitě tam trošku nervozita byla. Ono to byla taková fotbalová telenovela. My jsme strašně rádi, že dopadla pro nás, pro Plzeň, happy endem a vlastně pro tebe taky, protože najednou hraješ Ligu mistrů. Máme za sebou zápas proti Bayernu. Ty jsi hrál v prvním poločase. Jaký to pro tebe bylo vyběhnout v té jedné z nejmodernějších arén na světě? Nádherný, tohle si každý hráč přeje zažít a jsem strašně rád, že se mi to mohlo poštěstit, protože už jsem myslel, že z Hradce už se moc nikam nedostanu a nakonec reprezentace a teďka v Plzni Liga mistrů, takže to je úžasný a jen škoda toho výsledku, že byl takový, jaký byl. Tak trošku se nám opakovala historie, ale to se prostě občas někdy děje, nicméně pro vás je to obrovská zkušenost. Co ty jako hráč si z takovýhle zápasu můžeš vzít? Tak z toho si můžu říct akorát to, že musím ještě na něčem makat, protože oni jsou jinde a musím díky mý nějaký píly a tréninku se zlepšit tak, aby jsme byli ještě lepším soupeřem pro ně příště. A udělal na tebe někdo speciální dojem nebo nějaký jedno jméno z hráčů Bayernu, který ti jako zůstalo v hlavě? Tak tam je strašně moc, ale mě se
dlouho líbí Leroy Sané, který je úžasný, strašně rychlý a to nám i předved. Je fakt extra třída. A je třeba něco v tom zápase, kdy si řekneš sám na sebe, že jsi pyšnej? Něco, co si přehraje, co si tam podařilo? Jo, tak vždycky jsou tam, většinou tam je nějaká ta věc, ale když to není ten gól a není ten úspěch týmu, tak to není takový, ale určitě i nějaká drobnost potěší. 75 tisíc fanoušků bylo v Allianz Areně, několik tisícovek plzeňáků. Přes 10 tisíc. Ty krásko. Normálně skoro celá Dusan Arena tam byla. Hustý. Slyšeli jste je? Vnímal jsi je? Vnímal jsem je hlavně potom, když jsem vystřídal, tak jsem je vnímal víc, ale musím říct, že těžký z toho vršku tam to slyšet až dolů, ale když jsem potom byl už na té lavičce, tak jsem slyšel, jak tam právě fanděj a celý zápas nás podporovali, když ten výsledek nebyl úplně dobrý, ale celou dobu podporovali a za to jim musíme poděkovat. Jak na odvetu, jak na domácí zápas? No, nedostat v 6. minutě gól asi, no. Já si pamatuju, že když jsme hráli na Bayernu poprvé před tím, v roce 2013, tak jsme tam ani jednou nevystřelili na bránu. Pak tady v Plzni začal zápas a Horvis snad z poloviny hřiště prostě tam vyslal celý stadion na nohu, úplně hulákal, prostě jak jsme slavili tu první střelu v tom dvojzápase. Bude nějaký speciální chystání, nebo jako těch chyb tam samozřejmě asi bylo pár, je něco, jak jako jim konkurovat, kromě toho nedostat gól v 6. minutě? Tak je těžký jim konkurovat, víme, jakou kvalitu mají a my musíme prostě udržet co nejdýl ten bezbrankový stav a nejlíp dát nějaký gól třeba aspoň ze standardky a tak, protože to jsou věci, v kterých my můžeme být silnější, ale musíme se k ním taky dostat. Ten zápas je prakticky týden na to. Jo, ta odvěta je strašně rychlá. V Allianz Aréně tak spousta fanoušků se taky vydala ze všech sil. Co bys si poradil našim fanouškům do Dusan Areny? No, aby si připravili znova ty hlasivky a šli nás podporovat, protože tady to bude mnohem víc slyšet a doufáme, že uděláme mnohem větší radost a nebude to takový výsledek, jako byl teďka. Krásný slova na závěr, Adame, my ti hrozně moc děkujeme, že jsi dorazil. A vy ještě zůstaňte, protože my pro vás máme na závěr takový hezký speciální překvapení. Dámy a pánové, Viktoriáni, úplně na závěr pro vás máme jedno obrovské překvapení, protože bychom taky chtěli osobně pogratulovat našim hvězdám, kterým se podařilo porazit Bayern Mnichov do 19 let. Je tady naše 19. Hlavní trenér Ondra Šiml. Ahoj, Ondro. Ahoj. A samozřejmě i jeden z hráčů Pavel Gasčík. Pavle, čau. Ahoj. Ahoj, kluci, taky pozdravím. Ahoj. Tak, začneme Ondrou. Trenére, sekundy po zápase, jaký to bylo? Co se ti honilo hlavou? Byla obrovská euforie, že prostě senzace. Jo. I vzhledem k tomu průběhu, jak to probíhalo, prohrávali jsme 1-0 a za posledních 5 minut jsme otočili zápas do vítězného konce, tak je to prostě paráda. A ta minuta do toho závěrečného hvězdu, ta byla jaká? Ta byla dlouhá. Nejdelší minuta v tvý trenérský kariéře momentálně. No zatím ano. S čím byste tam jeli vůbec na ten Bayern? Dalo se tam jet s nějakým pocitem toho, že by to možná šlo, že byste chtěli hrát vyrovnaný zápas? Jeli jsme tam, že bychom chtěli hrát vyrovnaný zápas, jeli jsme tam s tím prostě, že musíme zlepšit ty věci, které nám nefungovaly v těch předchozích zápasech, což si myslím, že se nám podařilo a že to dopadlo tak, jak to dopadlo, tak je prostě superový. Co hráči a realizační tým Bayernu po zápase, jak jako vypadali? Byli překvapení nebo říkali vám něco? Neříkali vůbec nic. Do dneška neříkají nic ještě. Doteď ještě mlčí pořád, skoro týden. Samozřejmě byli skleslí, ale třeba u oběda tak trenér Bayernu nás pozval, ať si sedneme k němu a tam jsme se bavili o různých věcech, jak funguje Bayern, jak fungujeme my, se ptal. Na mě je jako super. S přihlídnutím k výsledku, jakou čekáš odvetu? Velmi těžkou. Protože jestli nás podcenili ten první zápas, což možná mohli trošku, my jsme toho využili, tak si myslím, že teď to určitě nepodcení, že to bude daleko těžší. Vedle tebe sedí Pavel, je něco, co opravdu můžeš vyzdvihnout na svých hráčích? Co jsi jim neřekl v té šatně? No, nestihl jsem jim říct. Asi je to fakt skvěle jako odmakali, protože to byl ten základ toho úspěchu. Byli jsme agresivní, důrazní. To jsme ty předchozí zápasy neměli a proto jsme možná nebyli úspěšní, ale tady ty soupeři jsou opravdu těžký. My budeme držet palce samozřejmě na odvetném zápase, který bude opět v Přešticích od 13 hodin a my se teď můžeme jít podívat na sestřih obou dvou gólů.
Viděli jsme oba dva goly viktoriánského výběru do 19 let proti Mnichovu. A Pavle, z pohledu hráče, jaký to byl zápas? No, bylo to určitě neskutečný už od začátku, jak jsme do toho vstoupili a cítili jsme, že jsme prostě lepší než Bayern a že tam můžeme uspět. Říkali jste si to, jo? Probíhlo Říkali jsme si to už jako o poločase, tak, že jsme měli víc šancí a určitě jsme cítili od začátku, že tam můžeme uspět. Euforie už po tom prvním gólu, že jsme vyrovnali, tak to bylo neskutečný a to, že jsme pak vybojovali standardku a přidali ještě druhý, tak ty emoce jsou jako nepopsatelný. Z pohledu vítězního týmu je prostě prohrávat 1-0 a pak to na konci otočit je prostě top. To na tu euforii nic, tý se nic nevyrovná, ne? Řekl bych i po tom gólu, že jsme tomu pořád věřili, že to tam může padnout, že jsme se nesesypali a pořád jsme hráli stejně a nakonec to dopadlo výborně. Co vám říkal o poločase trenér? No ať navážeme na hru z prvního poločasu a furt tomu věříme, makáme a že tam ten gól přijde a padne to tam. V roce 2013, když se naposledy hrála tady Mládežnická liga mistrů, tak to by bylo sedm? Krásný. Teď tedy po 9 letech je to tvůj momentálně největší splněný sen? Řekl bych, že jo, i momentálně asi ve fotbale jako největší zážitek a budu na to hodně dlouho vzpomínat. A když to porovnáš s Barcelonou? Barcelonou, tak tam jsme se tolik do hry nedostali, tam to pro nás byla velká škola, vlastně první zápas té soutěži, takže jsme se s tím seznamovali. A řekl bych, že nám to ale určitě do těch dalších zápasů pomohla. A taky ptal jsem se, Ondřej, zeptám se tebe, jakou čekáš odvetu? Bude to určitě náročný, ale půjdeme do toho, že zase chceme vyhrát a hlavně předvést dobrý výkon. Jak se vám hraje v Přešticích? Je to dobrý, přijdou tam fanoušci i lidi, minule občas byli docela slyšet, takže doufáme, že přijdou a podpoří nás. Výborně. Je pravda, že člověk má vždycky velký sny a chodí po určitých kručcích. Je sen dát gól, pak je sen najednou vyhrát. Máte tam třeba teď sen postoupit dál? Určitě teď se přiblížilo, jsme vlastně na třetím místě. Máme pak Inter Milan, ten máme na jeden bod, takže je to všechno otevřený a budeme se snažit postoupit ještě. Velký sen, první kruček k němu už se odehraje vlastně ve středu v Přešticích o 13 hodin. Doufám, že přijdete. Všichni přijďte, protože uvidíte hráče, kteří dokázali porazit Bayern Mnichov, tu obrovitánskou fotbalovou akademii do 19 let. Tak já myslím, že bylo by fajn, kdyby se klukům zatleskali přímo na stadionu naživo, protože za tenhle úspěch si to fakt zaslouží. Budeme držet palce. Přesně tak. Díky moc, že jste to dokoukali až sem. My se na vás budeme těšit, ať už v Přešticích, nebo v Dusan Areně. Zápas 19 o 13 hodin v Přešticích. Viktorka Plzeň hraje s Bayernem ve stejný den od 21 hodin.